Tady je zde 12, vítám vás u Okrsku 187. Hru spouštím poprvé, kdo mi nevěří, tak to mám i přes tím, je to free to play, nebo prostě hra zdarma. A zkusím nějaký mod, i deathmatch třeba. Vůbec nevím, kde má být join, což je velký průšvih. Už je mi lépe, koho to zajímá. Ale... Search... Nechci klan. Jo, tady nahoře. Squick. Join. Takhle to funguje taky. Hraju za hru do košce. Určitě tady bude tak hodně Čechů. Nevím, jeden na Steamu mi to poslal asi. Jinak bych to nevěděl. Se dává nějaký ready nebo něco. Chci hrát. Tady. Go for it. Musím si zvyknout, kde to je rozložený. Jinak hru hraju úplně na plný detaily. Kde pak se sprintuje, co? Wow! Tak vidíte. Change výměna zbraní. Ne. Moje chyba, že jsem se nepodíval, jak se běhá, že jo? Nebo ono to běhá samo. Aha, mám dva killy, jo. Budu muset přidat na myši. Protože a jelikož... Se mi to vůbec nelíbí. Takže sensitivitu. Oni mě takhle odbouchnou. To taky bude dobrý. Jo. Vidíme, jestli to bude lepší. Alright, get me some heat. Jo, už je to lepší. Wow. Nevím. Je to na módu podle... Podle mě je to mod něco jako... Nebo spíš hra něco jako Arctic. Kombat. Tři ku čtyřem. To není zlý. Alright, get me sight. Ale asi to moc dobrý nebude. Jinak jsem se připojil do probíhající hry, což jste si mohli všimnout. Jo. Nejsem nějaký killer, abyste si nemysleli, jako to ani náhodou. Came back here. Oh, to bolelo. Jo, a hra jede 140, 150 v pohodě FPS. Double kill.
Ty ještě žiješ? Dvě, tak to jsem tuhej hned. Zábavný, pohyblivý to je, pokud si to upravíte, no. Kde pak jste? Já nechci být. Ale když zmáčknu shift na běhání, tak to prostě jako takže zpomalí, takže bych řekl, že jako sprintuje normálně. A tady má Teres. No jo. Koukám, hoši už mají zlatý zbraně. Get me some heat. Nebo je to tady někudy dondou. Nesmím tolik skoupovat asi, no, jenom když je to potřeba. 8 ku 10 to zatím ujde. Není hrozný. Vůbec nikoho nevidím. Headshot. Trefil jsem ho do břicha. Headshot. Hit. Ale je to zábavný, no. Možná, že to vyhrajem. Když se budu víc snažit. Jinak za dva dny, což je 14. jestli se nepletu, mám narozeniny. Tak jsem zvědavý na vaše ohlasy. Z obou stran, hoši, to se nedělá. 12 ku 13. Je to podle mě moc jednoduchý. A nebo blbý hráči. Ne, blbý, ale ne, moc dobří. Wow, granát. Určitě půjde někdo tudy. Aha. You feel. No, ještě líp mířit to. Fakt by to bylo fajn. Jinak mám návrh na nový let's play. Muset kempit, což se mi nechce moc. Aspoň se mi tam neštvi. Deus Ex a ještě jednu hru, což si vzpomenu, doufám. Deus Ex a Panzerfront nebo něco takového. Wow, hodně kuchnul. Jo, Assassin's Creed 3. Nebo vlastně na 3, no. Ale spíš tyhle dva budou aktuální. Assassin, trojka a... Pojď, pojď, pojď se mnou. Rádi totiž chodí tudy, že jo? Tenhle mě vždycky sundá. A Far Cry 3. Přidal jsem si, koupil jsem si skórečko a ve skórečku je nějaký... nějaká úprava. Že když střílíte, takže to je jak v realismu. Realisticky.
Tak, už jsem 8 dal. Ne. Takže to bude o dost zábavnější, pokud budete hlasovat více pro Far Cry. Na Assassin's Creed. Jako, moc toho nemám. A ještě nějaká úprava zbraní. A tak dál prostě. A jsem ho mohl zkusit sejmout. Musím se naučit mířit do hlavy, to by bylo fajn. 72, no tak to asi nevyhrajem. Takže já se s váma rozloučím, ale ne teď, ještě. Cool. Se to nějak buglo. Jinak hra jede fakt perfektně. No a plný detaily. No tak neškubej. Teď jsem se neměl dívat, mohlo to být o dost lepší. A mám volný víkend, lidi, taky. Takže budu točit jak Dishonored, přetáčet nějaký díly. Poslední dobou to nějak nešlo. Tak vidíte. Odkud to bylo z protějšího okna. Paráda, sniperem, jo. Já už mám 21 na 21, to je paráda, ne? To nemám ani v Blacklightu. Já nechtěl devítku. Jsem zmáčknu. Tak jo, já se s váma rozloučím. Udělám z toho nějaký speed. Nebo něco, i slow. A u dalších gameplayů a let's playů se můžete těšit. Hlavně hlasujte pro tyhle dvě hry, Assassin's Creed 3 a ještě vlastně pro Far Cry třeba.